V neděli 29. září předvedli v úvodním utkání sezóny Hlinečtí koně proti Sklářům ze Světlé nad Sázavou odhodlaný výkon. Tým posílil na trenérské pozici Petr Jančárek, dlouholetý a zkušený obránce HC Dynamo Pardubice, a tým tak mohl po utkání slavit s domácími fanoušky první výhru za 3 body. Domácí vstoupili do utkání s nasazením. Na začátku 4. minuty si ujali vedení 1-0 brankou Pazourka za asistence Hrona. V téže minutě hosté faulovali a o minutu později se z modré čáry v přesilové hře prosadil Patrik Lenoch. Nová akvizice v obraně a jeho střela skončila za zády Koupského 2-0. Hosté se z náporu domácích vymanili po faulu domácích a rozhodčí Veselý nařídil trestné střílení. Úmysl exekutora Kubáta však v nájezdu vystihl v pravou chvíli gólman domácích Gregor a špičkou brusle zabránil kontaktní brance. O minutu později domácí pikali po druhé, když na trestnou levici musel usednout Lenoch. Oslabení domácí ubránili, nicméně to pomohlo hostům dostat se více do hry. Další vyloučení domácích na začátku 2. třetiny znamenalo další šanci Sklářů na vstřelení kontaktní branky a měli k tomu blízko. Ve 24. minutě čelil Gregor breaku, který dokázal zlikvidovat a o minutu později opět perfektním zákrokem podržel svůj tým. Hosté vyrovnali a tlačili se do ofenzívy. Domácím vázla rozehrávka, hosté se dostávali častěji do třetiny domácích. Ke zlomu v utkání došlo v 52. minutě, kdy Skotar vybojoval kotouč pro Plachého a ten střelu švihem našel skulinu mezi vyrážečkou a tělem brankaře hostí 3-0. O minutu později poslal Hudec do breaku Pazourka, ten překvapivou svižnou a hlavně přesnou střelu k levé tyči překvapil Koupského po 4. 4-0. Skláři chtěli vstřelit alespoň jednu branku a tak stále bojovali a pálili ze všech pozic. A v 52. minutě tak Gregor likvidoval další velkou gólovou šanci hostí. Z otevřenějšího hokeje dokázali domácí vytěžit další branku. Pazourek poslal v 56. minutě kotouč na našlápnutého Hrona. Ten se za modrou čáru dostal parádním kouskem, když si obhodil kotouč přes obránce a protáhl se za něj do přečíslení. A nakonec ještě předložil loženku na zcela volného dítě, který neměl problém s první napálit kotouč pod hodní tyč 5-0. Utkání bylo rozhodnuto, přesto si domácí ještě vyžádali oddechový čas v poslední minutě a tak dokázali dovést utkání do konce bez obdržené branky.